Česká hokejová extraliga sa ešte ani nezačala a už ňou lomcuje poriadny škandál. Navyše so slovenským zastúpením. Běžela čtvrtá minuta poslední třetiny, když se do sebe pustili Vítkovický Stehlík a Zlínský Balaštík. Slovenský obr soupeře rychle složil na led. Při následné stovní výměně ale neudržel nervy na uzdě a nepřipraveného Balaštíka udeřil pěstí do obličeje tak silně, že mu zlomil dvě obličejové kosti. Balaštík se bude léčit několik týdnů a hrozí mu trvalé následky. Zlínci zranění opory nechce nechat líbit. Rozhodli jsme se víceméně už podat trestní oznámení za ublížení na zdraví. Pouze máme informácie z novín. Až budeme mít něco oficiálne, pak tomu dáme nejaké vyjádření. Balaštík patří pro svůj agresivní styl mezi velmi neoblíbené hráče a se Stehlíkem měl dlouho nevyřízené účty, což potvrdili i zlínští hokejisté. Stehlíkovi ale vyčítají, že Balaštíka udeřil po skončení bitky. Já si myslím, že určitě to nedělal s úmyslem ho zranit, ale adekvátní to určitě nebylo. Žalobu na Stehlíka už připravují zlínští právníci. Klub se podá v nejbližších dnech.